chlapci v soubojích. Jenom špičička, on je veliký. Aj, pačo to. Ty hra, pojď. Jak jsme si říkali, kdo chce, pomeď. Výborně, Derci. Kde je prostor teď? Dobře, Dedoš, ale dobře, Dedoš, tak to chvíli pozdržíme, super. Ano. Tak, výborně. Dobře, pojď, Pačelovi, pojď. Lepší ten první jednou. Ale tlač ho teda, tlač ho, pojď. Doplň to, pojď. Jednu lysla v brance, vždycky o to vidíme. Nevadí, myšlenka, dobrý, pojďme. Zase, necouvej nikam, dotlač, necouvej nikam, dotlač. Tak pojď, Ryan, pojď. Přebírej. Pojď nahoru, Tatran! Zase špičička! Furt na špičičku! Nechtěj, Pojď, jdeme. Já to trefit balón, ono to bolí. Pojď, A chtějme balon, držme balon. Bylo rychlo. Na to vítě hlubší, jak si na sebe natáhneme. Dobře, pak jak říkáš, máme hrozně na hry na 5 metrech. Nevadí. Výborně. Se přeplí, ale cupy. Nevadí, a to bereme. Šimo, važme si víc balonu trošku. Pojď, Nikolo. Tě neudělá. Nehodně všichni se. Výborně! Čuli, to je přesně ono! Niko, zvíš? Janky, výborně! Zase tlač! Necouvej! Nemusíš couvat! Zára, Šimo! Tak! A jsi na míči. No, výborně. Dobře. Dobře, Niko. Dobře, pome, aktivněji, kluci, aktivněji. 17. Posunuj, tak, klidně znova. Dobře, kam budu ti hrát? Dobře. Raj. Dobře, Juri, ale výborně. Samkyč skvěle. Na Spartě by byla hra asi na střídání, že jo? Dobře, možná skáče na mě nož. Prostě tam je velká díra, aby tam museli nabíhat. Žeberkec. Máme
Počkej, počkej, tady nějak tracinál. Pojďme naběhnout, ze zadu! Dobře, Berry, aktivní. Na měko, tam jdeš, Berky! Výborně! Dobře! Výborně! Výborně! Výhoda, výhoda! Ježiš, hoši, je tam jako a Džuri, pojďme tam ještě. Nevadí, tlač, tlač, pojď aktivně, jdeme, jdeme, jdeme. A ty tlač, pojď Niko, pojď, maš se. Nemůžu přeběhnout. A dobře, vrácení Niko. Dobře, dobře, sami dobře, sami. Dobře. Hezký hodí, hezký klubec. Klubovi zase na můj zběr. Dobře, Žuli, tam je, dobře, tam je. Výborně, klubec, výborně, to je ono. Klubec, 17. Tak. Zemňáučko. Jsme to stlačený, kdejme prostor, jak se dostanu za, dobře Cupo, ale. Koni, pojď nahoru, pojď, pojď, pojď. Zase aktivně, víc balon koní. Moc si hraješ, pojď, pojď. Balon je v pohybu, jdeme, jdeme, tak. Dobře. To je ono, doplňme ale, dobře.
Výborně, Álo. Tlač, necouvej, tlač! Pauzně mu to uteklo. Výborně, Vášo. To je ono. Dopředu, nahoru. Znova, aktivně, ale aktivně, pojď, pojď! Nahoru je v pohybu, jdeme, jdeme! Výborně, Domi. První dotek, no. Vylez. Dobře. Znova, pojď! Přestali jsme, jdeme, jdeme, jdeme! Pojďme už, že se začneme rád, jo? Víc pohybu, víc rotací, pojď! Ale na to se nedívej, vždycky nefoukne všechno. Nedlouhý, máš tam kýky na kancu. Posluň ten blok celý, pojď, tlačuj dřív. Jo, jsme pozdě nahoře. Panečku. Zase jsme v tom metru valečící. To prdele, zupný mi to. Tak. Kule, tím vrátím. Dívej, dívej, lava nahoru. Dívej do toho Tikýra. Nestlačuj to furt. To je vaše. Tak. A znova, dívej, můžu nazovat tady. Tak. Výborně, Kule. První doteky, ale kluci. Teď. Ale to mi vytíkne, to je strašná nála. Denis, Denisku. Neva, Tiko, neva, kola, lava, nechávají nás. Stlačuj to, pojď, pojď! Zemňaučko! Zemňaučko, výborně! Dobrý roh! Kluci, musím popálit, super. Jo, byl dobrý. On je dobrý. Jo, teďka jsme nešli vůbec to. Organizuj to! Dobrá myšlenka, Vili. To je ono. Tohle, když se povede, bude to... Nevadí, výborně, ale. Jo, Máro, dobře, zbyl taky, dobře. Čau.
Jo, ještě leva nahoru, jestli můžu točit. Ale... Andrej, zabírej ten prostor zase. Dáre, čís, dár. Miko, návrat. Se. Znova nemám nabídku, znova nemám nabídku. Majdo, posun se, mluví na tebe. Pačo! Dobře! Majdo! Skvěle! A tlak, Majdo, tlak, pojď do tlaku! Pomalý, Majdo, pomalý! Pojď, Majdo, tady s ním jenom. Kupe, dívej, jo? Pořád jsou tady takhle. Tak. To pískal naopak, že? No. Takový maličkej. Dobře, Niko. Emily! Pojď tam! Výborný, výborný tlakovič. Sýneš, Vojdo. Dobinu, v rychlosti, ale. Pojď, pojď, pojď. Nastavuj se do mezer. Pojďme, pojďme. Hajdo! Neodkopávej jenom balony. Proč nehraješ fotbal? Slova, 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 tak udělej chybu, ale chtěj hrát? Jsi dobrý s balonem, využij rychlost. Já jsem nečekal, že Záša bude tak chytrý, že bude pokračovat. Ale do balon. Výborně. Pojďme, pojďme! Pojďme ven! Mato, pazí, pojď taky na zadní, pojď! Hlač, hlač, pojď! Nabírej, osobně! Dobře, Pavlíku! Výborně, ale... Nemá Pavlo, zavře mal, pojď. A dívej, Niko. Výborně. Nevadí, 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 nevadí. Dobře, Niko. Jenom vylez, jenom vylez. Andrej, to je špatně, tam zabírej prostor. Bravo. Tak. Nada. Pojď, Pajo, pojď! Pomož, pomož, výborně, Pavlos! Pojď se, výborně, jaj! Stav! Výborně, výborně! Pojď se, ale má nabídku, Majdo, to je toho větka! Nevadí, Majdo, nevadí, jak to těžké jako tebe! Pavlos, šup! To nám rozhodl, to má mě! Jako hraj si. Majdo, pojďte s Andri. Andri, jo, víta. Pořád.
Nevadí, dobrý balón. Pojď znova. Ze. A buď trpělivý. Pojď, ať balón chodí. Pojď, ať se soupeř musí hýbat. Pome, pome, pome. Vystává, vystává. Zase, zase, zase. To byl balón. Halo, výborně. Halo, výborně. Můžeš plvit. Já říkaj, jsme na paní, nej? Nevadí, klobe, dobře. Halo, pojď mě víš teďka, nikoho tady nemáš. Výborně, Niko, Šimo. Halo, vykropuš jo. Dávaj nahoře. Výborně! Kde jsi tam, Niko, kde jsi tam, Niko? Výborně, samé. Majdo, ty už jí rozkal, Majdo. Ty držíš hráčem za ruku asi vedle něho, proč? Ty jsi od něho odpůjš od pouta. Chytí ten balón, Majdo. No, buď chytrý. Náběhy. Zase vyskakuj, noha za. Oba ty stejná musí fungovat, dobře, Kikoš. Teď se ho nebojme najít. Jo, máme toho Kikoša v dobrých prostorech, cupu taky, dejme jim dřív ty míče. Tak, no výborně. Přepni, dobře. A znova, zavčasu od nohy. Ve správný moment. A co nebudeme? Dobře, nevadí, pojď znova. Thank you.
balón. Honzi, neboj se, Honzo. Dobře, Paťo. Já už je tým, musím jít opadit. Odpadl, středáci. Prvý, pojď, Niko. Středák, jo? Jo, Paťa, posunu, mám se ty budu posouvat. Palo, Niko. Niko. Posouvej to doleva. Jo, nechci na sebe natáhnout. Pak 2-3 rychlí a hrajem ven. Ty jsi dobře. Výborně, Andri. To je ono, bo si dobře zapáme. To je ono. Jo, chápeme to, Denis. Chápeme to. Denis, to zvládneš, vy mě to těžko. Pojďme, pojďme v jiné lajně, pojďme v jiné lajně. Dobře, Vilix. Balonek!